kilómetros do almoço. Saúde. Cadê o pesão? Jo. 3 minuty a půl, myslím, že.
Kamon, asi asi špatně zvládl možná. Už jenom dvě hodiny, už jen dvě minuty. Už jen dvě minuty a půl. Já si doufám, že to taky nebudu mít za to, že spíš. Jo, doufám, že ne. Ale to je blbě, no, teďka už. Čaj. Hlavně nej? Hopla, hopla. Kredit nás přišel do pice. Tohle tam tu kapici nic nejde vidět, ty vohaj. No vím, přišel kredit, vím. Majet ten nakladník. Bude dlouhé to video. Tenhle odjíždí už jasně.